už v Barci se na nás těšte, ne, bratě. Ne, prosím tě, tohle už po mně nikdy nemůžeš chtít. Mě se kvůli tomu smáli diváci ještě půl roku. Ale hraj to se mnou. Ha? Tak poražte s námi na tu našu slovenskou Game Expo. Ne, to fakt nejde. Přejdeme do češtiny, to je jazyk, ve kterém mluvíme dobře. A normálně jsem zjistil, že i Slovenkám se víc líbí, když mluvím česky. Srabe. Dobře, vezmeme vás na akci Game Expo 2014, které... Tento ročník to ale nebude takové jako dříve. Jak to? Protože už to nebude jenom Game Expo. Udělali jsme z toho něco většího. Udělali jsme z toho Games Fest. Ne, je pravda, že my jsme měli každoročně na Game Expo speciální stage, kde jsme s vámi soutěžili, hráli, bavili se a zkrátka si užívali. Letos je to ale opravdu rozšířené. Spojili jsme síly s Serial Geekem a dohodli jsme se na tom, že to uděláme trošku větší pódium, více přednášejících a také více známých tváří. Uvidíte známé let's playery a také youtubery. Abych nepopletl, kdo všechno tam bude, tak vám řeknu právě seznam lidí, na který se můžete těšit. Je tam Fiola, to neznám, Gelu, to je nějaký týpek. Premi, Selassie, Killer, Takeshi, Pruxy, Aty, Lykandros, Baty, Ani, Metcitron, Ježich, Dave, Johnny, Steak, Fimlar, no a taky naprosto retardovaný. Těšit se samozřejmě můžete i na další hosty, pouze akorát v době natáčení tohoto videa ještě všichni nepotvrdili účast. Pokud se chcete podívat na celý program této akce, doporučujeme navštívit stránky gamesfest.cz. A pokud se díváte na tohle video, tak to mimochodem znamená, že na těch stránkách možná už jste, tak v tom případě Gelovou zprávu ignorujte. Pokud se někdo z vás bojí, že to je na Slovensku, že to je daleko, že tam nemají metro nebo tak něco, nebojte se, všechno to je na stránkách Gamesfestu. A to jestli chcete jezdit vlakem, nebo třeba letadlem, nebo i na kole. Na co se můžou těšit z naší části? Z naší části budeme se zase strapňovat před Den Centralem, nebo alespoň třeba já. Ty to ještě jakž tak dáváš. Ano, budeme spolu tancovat, budeme hrát i Fruit Ninja, samozřejmě o ceny. Každý, kdo přijde, dá si s náma duel, dostane nějakou cenu. Prostě tak to je každý rok, tak si to užíváme. A za studio Fiolasoft tam máme také jednu specialitku. Hodláme tam představit jeden náš nový projekt. Úplně novou hru, která se zatím nejmenuje a... Nebudeme říkat jméno, nesmíš nic spoilerovat. Neřeknu nic, ale snažím se nějak navnadit, ne, sakra, aby přišli. Bude to fakt hodně zajímavá hra. Můžeme vám taky slíbit, že tu hru s námi představí někdo velmi exkluzivní. V rámci letošního ročníku sebou bereme i trošku více techniky a rozhodli jsme se, že budeme přímo z této akce streamovat. Můžete se i tedy vy sami stát součástí našeho vysílání. Přesně tak, zejména vás musíme pozvat na sobotní Showtime, Indian Showtime, do kterého se můžete stát součástí, budeme mít připravená témata, skoro jako to znáte klasicky, s tím, že na každý z těch témat si pozveme vždycky tři lidi. No a program je samozřejmě ještě hodně plný, všechno najdete na stránkách. Tak jo, mějte se a ahoj. Na tu akci dojeďte. Musíte. Jo, fakt. No vás tam chcem. Čau. Bez vás by to nebylo ono. Ahoj. Přejďte, prosím. Čekám na vás. Pa. Proč to nedělám? Veškeré informace najdeš na www.gamesfest.cz. Tak se tam nezapomeň podívat.